Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Já jsem Dave a se mnou to je Cool Man. Čau čau. A vítám vás u druhého dílu. GTAčko. No, od minulého dílu se toho moc nezměnilo, akorát jsme trošičku vydělávali, nebo já ne. A Dave jo. Vytuměli jsme si auto. A já ne, já přemýšlím, za koho bych ještě mohl se zaměstnat. Nevím. Jinak děkuju tomu, kdo mi koupil VIP. Jo. To taky zjistil až teď. No. Kam jenem? Já nevím, kam chceš. Můžem třeba fightit nebo... Co je do terénu? No, máme hydrauliku, tak jedem. Já nevím, kde to je. Takže jeď. Oh, bacha. Oh, pryč. Hej, Smokey. Smokey. Jej, uvidíme u nás kouna. Jeď nikam. Dobrý, jedem. Jedem na tu, na... Mě tak vypadalo, jak se jmenuje ta hora. Nevím. Já možná ani nevím, kde je. Ale to já vím. Ty používáš Nitro. Tady ne, ještě mě někdo naboural. A já jsem chytil. O, tramvaj. Ona mě do mě nabourá. Bacha, budu brzdit, jo? Já taky. No. Já mám auto v celku, co ty? No já ne, no. Více nelogicky, já jsem do tebe naboural zepředu. Já mám rozbitej zbytej kufr. No. Jak si buk. Třeba ti tak někdo koupí VIP. Třeba. To je tady ne, hnedka napravo. Ne, to není ona. Jak to, že máš rychlejší auto? Já jsem říkal, že je rychlejší. Bez nic trávíš. Tohle je hezčí. Aspoň z mýho pohledu. Já to beru i podle rychlosti, víš. Aby si všem ujel. Kam jedeš, to je tam, tady. Jo, no jo, vlastně, tady zde se vlastně... Tam se jede k tomu, jak se tam pěstuje tata marihuana. Jo, tam bychom taky mohli zajet. Ne. Ne, to jsem nechtěl. Dáme si závod, ne? Takže... To už jednou na kanálu bylo a nedopadlo to moc dobře. Jak to? Co se stalo? No, vědět. Okej. Dobra. Já začnu tady otáť. Brzdy. Padne ti blatník. No, tak ať. Co? Kmenem. Hore? Jo. Zapnout hydrauliku a jedem. Já mám na sebe vypneušky. Pomůžem si. Já to je zastavím a dám si jiný pneumatiky. Cože? A on se tu nedá, to mě to se vyhrál. Hydraulika money. V neon. Kdybych si dal neon. Jo? Jaký si dáme? Modrý, bílej. Já se vím bílej. To ne, asi nemůžu, co ne? Už jeden neon máš.
to píše, že už je neon mám, přitom nemám. Hram. Bílý neon přihrané, já ho nevidím. Já chci jiný pneumatiky. Já chci ochroutky. K čemu ochroutky, kdy to nemá žádný rozdíl, ne? A teda, jo, vidím je. Neony. Ach, už nejdeš s karaktou. Pojedu. Já se připravím opravu. Taky bych mohl. Kdybych mohl. Jakože nemůžeš. Tohle je skutka. Jo, Mount Chilean, to jsem si vzpomněl. No, jdeme tou nejdelší cestou už o tom. No a to. Že máš stopky zaplý? No to ukončí, no, máš jenom. Právě ne, no, až budem asi chtít. No, hlavně by to netrvalo 2 hodiny. Ale tak mě to jedno. Já to zapnu potom svému noťa sebou do školy a... Do školy to tam doházet. Tam budeme. Eč. Bože. Ty nevyjedeš. A jo, vyjedu, ale pomalu. Já jedu schválně pomalu, nechci spadnout. No to jako si nemyslíš, že jedu nějak chci jet nějak rychle. Já se taky snažím, abych nehodil tlamu. Oh. Dobrý. Jedem. Čiže já jsem ztratil cestu. Ne, neztratil cestu. Ne, to se spamuje. Jo. Škoda, že se nedá vypnout čet. To je opravdu škoda. Ne, já jsem spadl. Jo? Jo. Mám to počkat? Ne, protože to pravu auto. Ne. A já se nechci vzát svýho auta. Jo. Já si teďka udělám střih a zahoním se senka, vrátíme. Bouchla mi auto. Jedne. Prosím. Máš nějaký auto poblíž? A já potřebuji otočit. Nemám auto poblíž, bohužel. Ne. O ne. A tamhle je dálnice. Ale předtím je řek, ale ty... Já jsem to na chvilku střihl. Jump. Jsem asi mrtvej, ale budíš. Pojď, teď se prosím. Jo, jsem mrtvej. Počká. Server close connect. Cože? Chviličku vydržte. Jsme zpět. Už máš hacky. Ty řekne. Nemám hacky. A on to říká, mě to taky říkal. Jo, on mě asi kiknul. Jo, on mě kiknul. Špatně jde. Kde se sejdeme? Já jsem zase převrácený. Tak někde na dragu. Nechci si sehnat auto, že bys mě pak otočil? No já mám motorku, ale klidně si auto seženu, počkej. A co, drag sf? Ne, ls. OK, ls. Jo. Já budu taxikář. Drag sf? Ls, no sf. Říkáš se f... tak počkej. Drag se f... Jsem tam. No, asi opravdu tady. Kam jdem? Já nevím, já si jdu asi to, tak na taxíka. Taxikář? A nebo bych si nejrád si udělal letecký průkaz, což si asi udělám. Ten kolik stojí? 30? 35. A jak se tam dostanu? Jmenu letecká škola.
Ale přijme o auta. Už má to letecký, já už mám letečák. Napiš jméno Setloads. Počkej, já se jdu pořídit. No, jakože teďka napiš Setloads. To je co, to udělá co? Že já se na tebe budu moc sportnout. Setloads? Setloads, bez mezer. A lomenu. Jo, tak. Ty koko. Ty, počkej na... Do prdele. To si děláš srandu. To si děláš srandu. Kde jaj po mně. Ty jsi poslal další prachy? Jo. Je, máš prachy nebo ne? Nemám, mám 5000. Já teďka on letí za mnou. Tak ne. Mám šanci give it 13. A. 13. Wow. A on mi zase zabil. Ty zase, to jsme zase něco poradil. No, počkej, já mám ženu. Jo, dobrý. Počkej, ještě Sonka nechoď. Jak získá tvý prachy. Ho nevím, než se to zase objeví. Ne, nezabil. Co, jak to? Nepadá za náma. Buď v klidu, on jde po mně, dělej, ale udělej to. Já nevím, kam mám letět vůbec. Ještě ti to k***uje. Aha. A nevím, jde po mně, ho. Ne, jde po tebe, zdrhej. Zapni nějak turbo nebo něco. Nemám. Ne. Tak to je kůž. Ne, je tam. Já neumím lítat, ale... Ona se taky ne. Ne! To je člověk. To jsem si zase vzal něco. Jde po tobě. Ne, já s tím neumím, já se s tím strašně motám. Protože tady nejde autopilot. No to je škoda, no. Ale teď jsem se zabil. Tak to nechceš. To jste neudělal. Já se dojdu vytunit auto. Mezitím to zkoušej. Co jdeš dělat? No já jdu dělat tu autoškolu. Co je? Nevím co. Je to koplo z letadla najednou. Z letadla. Není náhodou zamklý? No není. Oh fuck. Nechodí hlavně Draxef, tady je helikoptera. Kdyby nebyl nesmrtelný. Jo. No má cheaty. Tak jasně no, proč mě nezabíty? Jedna to. Kde se sejdem? Sakra. Je to jedno. No taky. Já se jedu vytunit auto. Já tam za chvíli budu znova, že jo? Počkej, tak já dám jinam teleport. No zase 5000, já se jdu vybrat do banky. Já už mám taky akorát 5000. Tak. Jo, tak tady kempí, aby mě mohl sejmout. Já jdu zkusit to letecko, a já vlastně si musím vybrat. Sokro, kdy to jsme, to nechceme. Smoky. So
Kolo. Jak dlouho už můžem tak natáčet, já vůbec nevím. Lidi nějaký prachy. Počkej. Co kolem litru, stačí stovka, když pošleš. 25 000. Kolikže potřebuješ? Tak litra, stovka by mohla stačit možná. Jo, technická otázka, jak se to posílá? Givec a sh. Já ti to napíšu, givec a... A ID? ID, čeky. Prostě a ID. 5. Hráč není připojený. Jo, počkej, já musím nejdřív napsat ID. No. ID a pod částku. Dík. Shit, to senka zase vlezla. No máte 35 tisíc? Já mám 30 tisíc, no. To nikdo nechce. Já se půjčím, jestli vám to holky nevadí. To mi někdo říká, že mě dlouho neviděl, ale nevím, kdo to je. Dobrý, no. No jako slušně jsem pozdravil, pozdravil, to je jasný. Kde jsi? Jdu do letecké školy. Jsi si jistý? Co? Jsi si jistý, že to přežiješ? Tam někdo zase čumí, co? Já nevím. No dobré, no, tak já to riskuju. Ale tak mě to zase kikne z toho letadla, já už to vidím, jak projedu tím bodem a ono mě to hodí pryč z toho letadla. No to říkám. Si zdá, že je to na čas. Ne, není. Jsi jistý? Jo. No tak nevím čím to je, tak na to kašli. Ať nezdržuje. Dobře. Jdeme robit něco jiného. A to? Nevím, ale vím, že zamil. Ne, už nic. A kde se sejdem, to je hlavní. Já jsem na Draglově, můžu dát závody. Ok, já mám Ivy, ty vole. No super, nějaká holka na mý kapotě. Kapotě. Já do toho nabourám. Bacha, hej, ona je se mnou. Asi. No super, střílej po nich. Mirania. Hej, pojď, střílej. Já nemám zbraně ani uzinu nic. A ne, ty to je holka, dělej, pojď, jdeme po tajtu. Máš pravdu. Dej mi tu motorku. Já ho srazím, jestli chci. Dej mi. Pokud střílí ta holka. Sorry, tamhle potom. No, dej, tady je derby, já jsem na to zapomněl. První ty já pokaž někdo. Já jedu radši pryč. Je to tu už taky divoký. Já mám prostřelený kolo. Nechci se nout ke mně? Jo, kde seš? Přímo za tebou. No, jenom ať ti nesejme. Co myslíš, přeskočíme to? Zkušíš sejmout? A my sejmout to. Já si srandu jako fakt? Jako fakt. Jsi sejmout. Jo. Já jsem to myslel z prdele. To si dělá srandu. Že po nás všichni půjdou, ty vole. A co, hlavně jeď. Kam, jdeme je zabíjet, ne? Jo. Kde je kdo? Je to sranda. Kam, nikoho vidím na mapiářce. Jdem, jdem. To si dělá srandu. Co? Můžete brát po silnici. No, dobře. Nechci si vzít jeep? Ne. Co?
tu vpravo. Co? Tady někdo je, nebo ne, nebo se mi to zdá. Já nikoho nevidím popravdě. Jestli tam vidíš toho červeného, na minimapě je červený trojuhelník. Tímhle směrem, ne? Hmm. Zhruba, jo, tímhle. Vyjedem to. Jo. No. Jo. Ne. Co povídá? Je to call me. Bože. Jo, vyjedem to. Otač to. Ne, ho neotočit. Tamhle. Tamhle. To hází smyky. Těma pneuškama to nevyjedeme. Leopard life. No, vidíš. Tyhle to ani nezatoč. Jak čuč na to, jak... Já váš. Jo, takže mi to spadlo, takže čau čau.